Hello, Sam. How'd you get this heavy? Yeah, thank you. Wow. You're a huge man. Thank you, Sam. Oh, I love it. Nice to meet you. Čau lidi, vítám vás u nového videa. Jak už asi vidíte, kde to jsme? Jsme na letišti, protože nás čeká takový spontánní trip. King! A taky bych vás chtěl vlastně přivítat u prvního mýho videa, vlastně. Protože dneska letím s klukama, letím s Ponym, s chlupákem, se zajacem a letíme vlastně do Birminghamu se podívat na Arnold Classic. A neletí se mnou Pavlis. Takže vlastně tohle je první video na YouTube k nám na kanál, který točím já vlastně. A ty, protože... Já ti to točím. No počkej, ale víš co, teď točíš úvod, rozumíš, aby to nějak vypadalo. Takže, takže pak budu točit většinu já. Takže jste se rozhodli, že vezmeme kameru, uděláme nějaký vlogovací video, budu to točit já, takže se omlouvám předem, jestli ty záběry nebudou profi. Já na to dohlídnu. Pony na to, když tak dohlídne. No a jestli chcete vidět, vole, co všechno se stalo na Arnoldu, koho všeho jsme potkali a jak jsem šprechtil anglicky, tak nezapomeňte koukat až do konce. Čau chlupáku, pozdrav lidi, zajac, pozdrav. Ahoj. Máš pozdravit. Ty neumí zdravit, ty p***. Já neumí česky moc. Přátelé, tenhle trip začal tak strašně krásně, znělo to dobře všechno, ale přiletíme na letiště, jdu se odbavit a zjistím, že mi Pony koupil jenom zpáteční letenku. A ještě to hodí na Pony. To byl plán, že jsme se domluvili s Pavlem, že necháme, ale já jsem spletl letenky a chtěl jsem koupit jenom tam a tu zpátky jsem tě neměl kupovat. To bylo celou naplánovaný. Takže mě chtěl také zneužít, chtěl odvést do Prahy a pak mě tady nechat. Takže jsem měl štěstí, že ještě bylo místo v letadle, takže jsem ještě tady 10 minut vole před tohletem musel řešit nějakou letenku kupování a tak. Ale letenku jsem sehnal, takže letíme. Je to tak. Jdeme za samým Sulkem, takže nebudu jediný, kdo bude mít krásný vlásky. Máme Jardu Jagra, budu všem říkat, že to je Jarda Jagr a doktora. Pony je nervózní z letu, já navyšuju věkový průměr tady. To je nejmladší. Tak jo, přátelé, my jsme akorát zrovna přistáli, jak vidíte, máme docela krásný počasí, si myslím. Máme docela krásný počasí, svítí sluníčko, ale fouká docela vítr, když jsme přistávali, ty vole, tak jsem si připadal, že jsme v autoškole a že přistává poprvý. Ale všechno super, ty vole, seděl jsem u nouzáku, takže jsem měl krásně moc místa na nohy, bylo to skvělý, ty vole, mezi náma nikdo neseděl, takže to bylo úplně topovka. Nákupem našich produktů na e-shopu swaglift.com se slovým kódem HORSE podporujete mě a moji tvorbu, takže strašně moc děkuju, moc si toho vážím. Tak přátelé, já vám ukážu tady takovou house tour, kde bydlíme, je to takovejhle baráček, samozřejmě typicky anglický, okolí vypadalo docela dobře, i když asi už jsem byl i v lepší části. Tak jdem se podívat. Nejdřív vám teda ukážu zahradu, protože tady máme i zahradu. Takovouhle malou hnusnou zahradu, to je taky podobné, jak když jsme byli na Logliftu v Ipswichi. Tady máme zimní zahrádku. A jdem se podívat dovnitř, co tam máme. O, tak co? Tak co? Dobrý, to je Swaglift, tady to není Angelej, to si to tam jenom on blbě prostříhl, to je Photoshop, ale tam přijde není Angelej. To je reálně je to Swaglift. Ale další, že kámo, vy vůbec nevíte co. Takže podíváme se na kuchyň. Máme tady takovouhle krásnou kuchyň, docela velkou, ty vole, budeme vařit. Akorát nevím, kdo bude vařit. Dobrý, je hezký, ale to... Dobrý, tak tohle by se dalo. Ukaž, co máme v lednici. Čuchni k tomu, čuchni k té ledničce. Ukaž. Tak co by si chtěl v Turecku, vole? Takže, máme tady koupelnu. Ty vole, máme docela... Ty vole, máme docela dobrou vanu, vole. Že musíš si pohrát ten vanu, to je ono. Ty vole, hajzo, umyvadlo, hele. To je někde to, zrcadlo? Není, vole, nebudeš se na sebe furt koukat. Tady je. Kde? No. Tak, malá. Ne. Ale nemůžeš držet chvíli hubu, kámo, ty nezavřeš držku nikdy. Hej, ty jsi mi říkal, že do Ameriky, když pojedem, tak bude nuda.
a to jsi mě ještě neznal a teď pak jsi říkal, že bude dobře, že budu mluvit. To je v pohodě, no. Že budeš mluvit, ale ty držu točím video. Máme tady první pokoj, to je takový, souložnický pokoj, kdo tady bude spát? Já a ty. Dobře. Tak, a tady máme vlastně druhou komůrku. Tady je obrovská manželská postel, tam spím já. A tamhle na té přístýlce bude spát chlupák. Chceš řek to takový to? Domácí mazlíček. Chlupatej. Hele, stoleček máme, všechno máme, super. Vypadá to, co? No. Jo, budeš makat takhle? Hele, takže pokoj vypadá docela dobře. Jdem se zjistit tady, pony, co? Kolik to stálo? 17. 17 tisíc. Za 4. 17 tisíc za 4 lidi na 4 dny, viď? Jo. Na 3 noci. Na 3 noci. To znamená 17 tisíc, abyste měli lidi představu. No a tady máme ještě takovejhle, co to je, obýváček, stoleček. Máme televizi krásnou. No a tady máme tu zimní zahradu. Je to takový zatuchlý, ale že tady podle mě tak 20 let nikdo nebyl, ale dobrý. Jinak my jsme vlastně byli hned vlastně po příletu, jsme se šli podívat na ten Arnold Classic, protože to bylo hned u toho. Akorát jsem netočil, protože točil pony, uvidíte to u něj. A já jsem nechtěl tahat kameru sebou, hlavně ten hlavní den bude až zítra, takže to nejlepší budu točit zítra. Už jsme se potkali dneska, já nevím, se Samem Sulkem, s Ronnieho Colemana se potkali, Toma Stoltmana, Haftora, Hoopera, fakt jako už tam dneska bylo super, jako mraky lidí, už máme nějaký fotky, ale chtěl jsem si to ještě dneska trošku užít, bylo méně lidí, takže jsem netočil, ale zítra v sobotu celý den vlastně budeme točit, já budu točit, takže všechno, co uvidíte, všechno, co potkáme, tak všechno to tady budete mít. Jo. Máme tady dobrý ráno, tak vám ho přeju, my ho moc dobrý nemáme, protože kuchyň sice je docela dobrá, ale máme tady větší pánvičku než je tohle, to tady nevím, jak na tom udělat 20 vás. Není tady ostrý nůž, to znamená, tady to slaninu musím střihat, vole. Nůžkama? Jak dlouho tady byly ty nůžky, myslíš? Kama, jsou trochu zrezlý, že už? Chcete tam koule něčí, bojím se, to nevadí. Takže pracuju jako, je to takový táborák tady, pracuju v takových podmínkách, vole, že... Táborák, víš, to je táborák. No vím, vole, tam máš... Znáš význam slova táborák? U táboráku máš oheň a teplo. No. My tady teplo nemáme, vole, protože tady netopí, kurva. Hlavně tady je strašně teplá horká voda, že, když se sprchuješ. Teď jsem si dal jednu vanu, vyplitval jsem vodu na 4 dny, to máme. Takže, dobrý, vole. Hrozná noc, jo, strašně. Já jsem si to užil. Hlavně jsem prej si chrápal, ale já jsem těch chrápat neslyšel. Že jo, kam já jsem... Akorát teda, když jsem se pak ráno probudil, tak jsem myslel, že se dusíš a že umíráš, protože jsi ty zvuky si vydával. Ale tak víš co, občas jsem byl unavený. Ale mám takový tvrdý poštář, kam mám takový, až plnu takhle. Fakt? Ten poštář je tak tvrdý. Já mám zase měkoučkej poštář, tak se to můžeme vyměnit. No dobrý. No nic no. Okay. Já tady připravuju snídení. To je tak na snídení, ingredience? No to je majonéza, ne nějaká? To je majonéza k těm vajíčkům. Okej, dobrý. Taky mi je už tady teplo. A to je tím, že tady vidím jeho teďka v tom tričku. Ty jsi tady jediný drahej. Prej, to říkej na to kameru. Nádherný počasí dneska, veď? Máme chlupáku. Je to tak. Nádherný počasí. Jsem tady, Anglie. Jsi hezký kluk dneska. Děkuju, protože mám... No, tam je kina to dělá. Správně. Tvůj ksicht. Ten to kazí jenom. Ten to už prostě nezachráníš. Ale zachránilo to tady tohle ještě, co on hlavě. No, pod samozřejmě noha nebo co? No, to taky. Ukáž? Připravené. Ale kámo, já mám Lidl rád, ale odteď ty jak ukončili kasy a jdu do prdele. Co ukončili? Ty kasy ne, už máš jenom samoobslužný. To je ten nejlepší, ty chodíš jako na normální. Samozřejmě jsou nejlepší, kámo. Hey, to hoši. Tu kotci jenom nechápou, co kámo. Se, ty nevíš, jak se to používá, já mám... nechápu, že to, ty, to je prostě brzdy. Já? Já mám totiž rád kontakt s lidma, takže jsem rád, když ta uklízečka mi šahá na banán. Aha, takhle. Ty ne, jo? Ne, já si to radši šahnu na banán sám. My máme lidi teďkom nějakých
Kolik je hodin? 9? 9 je? 4:10. Jo. 9 hodin, takže jsme se nasnídali. Objevil jsem tady nějaký fitko, který je dobrý. Vypadá dobře, docela asi jediný takový použitelný, takže si půjdeme zacvičit a natočím nějaký záběry z toho fitka. No a pak jedeme na Arnolda a dneska budu vlastně celý den točit záběry z toho Arnolda, tak uvidíme, co se podaří a koho všeho tady potkáme. Zacvičit, nevím, co tady všechno je, ale před tréninkem dáme co tady, jasný, ty vole. Dáme krev, ty vole. Prostě v batohu musí být vždycky místo na krev. Chceš citronin? Jo, citrony si dám. Tady. No. Týt mě. Ty kokos. Já bych ukázal, kdo je tady alfa. Oni to neví, já už to vím teď. Víš, že tam viděl už. Já jsem taky ten citronin, no teda. Tak jo, jdem to servat tady. Tak, Pepo, kam to jdeme? Jdeme do sklepa. Ty kokos, tady je příprava na klej, začíná. Tududum, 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 tududum. Přísně zakázáno boxovat bez rukavic a Pepa tam, a je tam kamera, a Pepa tam tak 10 minut boxoval bez rukavic. To je dobrý, jo, je tam napsaný No Bernacle. A ty tady, když tam asi nechtěl, abys tady odcházel z bíčo smlácený. Asi jo, no. Takže co jedem? Ale pojedeme určitě dneska nějaký vršek, protože mně se stal takovej crash na noze, to vám ukážu, jsem takovej smolnej, tyhle, tenhle týden. Ale pojedeme nějaký vršek, takže si myslím, kouknu, co tady je, abych si dal nějaký ramena možná. Jo, okej. Okay. Já nevím, jestli mám tlakovat 180 v sedě, jestli jsem na to připravený. Tak jo, tak to zní jako plán. No něco, hele, kouknu, jaký tady mají jednoručky, bych si docela zatlakoval nějaký kozy, nějaký ruce pumpnou na expo. Jo, souhlasím. Jdeme také expo trénink teďko. Šedesátky a pak si vezmu, co tady mají největší. Co bude teďka za váhu? A ještě dáš 15. Jaj, poslední opakování. A jdeš nahoru. Dobrý. Ještě tak řekneme, že to je Larryho bílej brán. No. Nemají víc, musíme jít dál. Nemají víc, musíme jít dál, no. OK. Ale 36 jsme přinesli a to už je na rozpaže fakt, to už je. Jo. I'll be smashing it into the tiger man, raising the bar. It's a requirement, I stay inspired and I stay inspiring. Got them running, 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 got them running for me. Pojď. Kingdom Gym, ty vole, musím říct, že fakt skvělej gym tadyhle v Birminghamu, asi jednička, protože tam měli úplně všechno, závodní vybavení, závodní benče, v klece, kalibry, všechno fakt
mega dobrý černý zdi, ty vole, dobrá hudba. Musím říct, že fakt, ty vole, dobrý gym po dlouhý době, na který jsem narazil. Co, kluci? Jak vás bavilo tohle fitko? Fakt atmosféra, všechno super. Jedno, utulný, ale dobrý. Jedno z... mega utulný. Můžu se tulit? Já se chci tulit. Ne, ty se nebudeš tulit. Ještě jednou. Jsme v Remingu. A co děláš v Remingu? Jsem tu na vlasek s Hanzem. Já mu dám svoje. Dobře. Já mu dám svoje. Já chci svoje z prdele. OK. Tak jo. Ty drží. To je pravda. Ale ty budou hodně rychle růst, ne? No, ale já chci jenom, aby mi v Turecku vyndali kaštany z nich. Tak přátelé, my už jsme tady u vstupu. Tady je vstup vlastně na expo. Takže se půjdeme podívat na expo a ukážeme, co vás dneska všechno čeká. Já mám domluvený fotky vlastně se samým Sulkem, takže na něj nalítnem. Jo? A během toho vám sem hodím nějaký záběry, jak to tady vypadá a kdo všechno se tady objevil. Protože teď vlastně probíhá Arnold Classic, kulturistická soutěž. Do toho probíhá vlastně stromenská soutěž, takže tady někdo lítá Haftor a všichni stromeni a uvidíme, co všechno chytíme. Tak doufám, že budu mít záběru dost a vy si to všechno užijte. Takže hned jsme tady ulovili nějakého frajera, řekli jsme mu, že chlupák je syn Jardy Jágra a prostě to tady takhle valíme, no. Přátelé, jinak tady začíná celý expo. Je to úplně ve dvou halách, je to neuvěřitelně obrovský, je to fakt obrovský. Tadyhle probíhá nějaká stromecká soutěž, já vám to všechno ukážu, jak to projdem. No a letíme na to. Hello, God bless you. We and the lovely people follow you. Yeah. Anabolic Horse Protein, krasinský osračky. I love you in Czechia. Vykoš mi ty. Ty. Svině. Svině. Yeah, nice. I love you. A teďkom se řítíme do druhé haly a ta je k***a obrovská a to jako nevím, co tady jako budu všechno fotit a točit. Takže Phil Heath tady vysloužilej. No a kulturistika nás moc nezajímá, tak frčíme dál. Teklý a obrovský, takže musíme cukrovat. Tady koukám na mede powerlifting meet. Přesně tak. Jak to, že nezávodíš? Protože já bych jim to v tom benchi moc nadal. Jak to, že nezávodíš? Protože jsem tady s váma. Jak to, že nezávodíš? Mě to nebaví. Takhle, přátelé, má vypadat rozcvičovna, ty vole. To je tak krásný. Tady vlastně probíhá amatérský závody strongmanský vlastně, mají to tady fakt perfektně připravený, luxusní vybavení, krásný trofeje, ty vole, atmosféra dobrá, všechno dobrý, ty vole. Horka zkouší to na poslední svou. Ale vždycky, když sem přijdem, tak závodí ženský, já to nechápu. Tak lidi, máme tady ráno, ty vole. Ten gimbal nefunguje, kurva. Já tady snídám ty cereály z pekáčku. Protože proč, kudzi? Protože jsi velký kluk a potřebuješ hodně jídla. To jsou keci, to jsou keci. Ale nikdo tam asi neumyl nádobí. Tak já to se polepším do příště. No. Ne, musíš rozdat práci, ty vole. Dobře. Pony, no. Ty to málo pracuješ, prý máš jídlu nádobí. Kámo. Pony se tady celý den fláká, Pony nic nedělá, Pony nic nedokáže zorganizovat, Pony prostě úplně marný, jo, ani to nádobí dokáže udělat. To je prdne. Strašný. To je strašný. Ne, to je samozřejmě. Pony je tady naše mamka taková, Pony se nás stará, Pony všechno zařizuje, takže děkujeme, Pony. Někdo to nepustí. On ti zaplatil, nebo co? Cože? No tak, ale za něco jiného ještě. To je večer. Takže já si tady dám snídaně, přátelé, dal jsem si protein, tady nějaký
Pepa koupil nějaký cerálie, ty vole. Rice Krispies. Dá se to docela žrát. Dal jsem si do toho protein pistáciové s mlíkem a nikdo mi neudělal vajíčka no ráno, takže co se dá dělat. A my půjdeme ještě dneska na to expo, poslední den si už. Plno krásných ženských, co mají větší lejtka než já, ty vole. Já jedu domů. Hello, Sam. I had to get this heavy. Yeah, thank you, thank you. I'm from Czech Republic. Yeah, yeah. Yeah? And my grandpa is from Poland. Yeah. Yeah. Oh, sure. My great grandpa is from Poland. Yeah, yeah. Yeah, they're kind of a little further removed. But yeah, sweet. Hop in there. Yeah, fucking huge, man. Thank you, Sam. Oh, I love it. Nice to meet you. See ya. Tak jo lidi, my máme neděli, jsme tady vlastně na expu, ještě jsme šli pochytat, co šlo. Počkali jsme si tady ještě na sama, dali jsme tomu ještě jednu šanci, takže jsme tam prohodili nějaký slova. Johnnyho Minstra se potkali, to vidíte fotky na Instagramu všechno. Jinak vlastně je tady mraky stánku, není tady nic takového speciálního úplně, co bych točil. Na strongmanský event vlastně se asi platilo nějakých 220 liber navíc, takže jsme tam nešli, protože jsme večer koukali na ten první den a vlastně... Stalo to úplně za nic, no. Jediný, kdo tam vlastně byl Hooper, že jo, Mičo a Thor. To doufáme, že tady vlastně ještě potkáme, protože tady je SBD stánek. No a kulturistická soutěž už skončila, že jo, to je jasný vítěz, co jste viděli na internetu. No. Jinak by tady s Lišákem s Lišákem, ty vás, jsem kokot. Kámo, já už jsem vymletej prostě. Třetí den. Sorry, kámo, ale víš co, naturál jako natura. My tady s chlupákem vlastně s klukama točíme video, ptáme se lidi, jestli jsou naturálové nebo ne. Je to prdel, je tady hodně divných lidí, to vyjde u něj na kanále. Točím já, něco točí Pony, něco točí chlupák, budeme mít data od všech. Pavli z toho něco sestřihá, jestli si z toho něco vybere z těch dat, uvidíme. Každopádně nějaký krátký vlog tady odsaď budete mít. My dneska půjdeme ještě cvičit do vlastně do Gymsharku Lifting Clubu. Včera jsme tam byli, měli jsme dva tréninky za den, takže dneska si tam asi půjdeme ještě zacvičit. Jinak vlastně vůbec nestíháme tady jíst, já jsem tady nachodil nějakých 20 000 kroků každý den, takže je to takový kardio tady, no. Jinak máme něco kolem poledne, už jsme docela vyřízený. Já si dám tady dneska boostříčka, tyhle, protože už mám trošku utahaný nohy, ty vole, fakt. Chodíme tady, ty vole, já tady jsem nachodil víc než za celý týden, ty vole. Ale musím si dát takový krátkej shot. Chceš Pepa? Že Petra mám furt na cestě sebou. Jednu odměrku. Koukni se na tu pixlu, ty už to viděl. Líbí se ti to? Chlupák se bojí zeptat se lidí, jestli jsou nasypaný nebo ne. Pojď, vyber někoho. Tady máme káď na otužování, tak to, ta by se mi nevešla na balkon asi. Nechci si tam jít dát challenge? Ze 60 kg má co? It's 60 kilo. It's too light for him. It's joke for me. Tyhle, ta panáta tady hrozně jede, přitom mi nepřijde, že by to bylo tak extra jako extra dobrý. Určitě to je jako super, ale já to fitness mám rád, protože tady konečně vidím nějaký hezký stánek. To je nádhera. Tady Kevin Levron. Kurva, co ten Dwayne tady? Ten je nějaký plastový ten ven. Takže když jsem přišel, tak závodili ženský. A teďkom se jedou tady loglifty. Mají tady kalibry, deadlifty, prostě super vybavení. Fakt mě to baví. Tak jo, Honzej, pojď do toho. Lehký to bude, dělej, pojď, nyní, nahoru. Let's go. Nahoru, Anders. A ještě jednou, pojď, dělej. Je to těžký? Jo? Není. Je to těžký. Já to zkusím.
Nice. This guy fought Larry Wheels in Strange Wars. That's awesome. But two reps with 100. He's wrapping up 100 kilo dumbbells. He's from Strange Wars. Yeah. He fought Larry Wheels. Strange Wars against Larry. Yeah. This yeah. Dude right here. That's Anabolic Horse. Oh, I know him. Holy yeah, fuck. That's Anabolic Horse. I'm shit, bro. Anabolic Horse. I've seen this stuff. That's crazy. Larry beat me. Good time. Anabolic Horse. You know? Yeah. I've seen it. Yeah. Yeah. I've seen it. Yeah. Good. Good, bro. Vysadil jsem jim, že bojoval s Larrym, jo, takže Isan Al-Gabi, jak by řekli v Duně. Tak jo. To je šílený, to je. Mám to všechno natočený, natočený, kámo. Fakt? Všechno natočím. Moji angličtinu máš. Jo, ne, kámo, ale ty jsi fakt dobrý. Já tě fakt tě musím pochválit. Thank you. Tak jo. Ale vidíš to? Letíš do Anglie se schovat? A hovno. Furt práce. Furt práce. Neschováš se. Tohle je pak hovno. Let's get behind him now and make some noise, come on! Here we go! Let's get back to him! Young from the chat room, pop me! Ještě máš! Oh, keep this going, he's shouting him! Oh, down it goes! Honzo vyhrál nějaký hadry. Tak jo lidi, teď jsme se byli vyfotit se Samem Sulkem, kvůli čemu jsme tady vlastně byli. A já jsem, já nevím, ta fotka stála třeba 60 liber, tak jsme si to koupili, protože jsme chtěli mít jistotu, že se vyfotíme. Já jsem chtěl fotku na post, kde si udělám dlouhý vlasy, že budu mít se sám. Takže stálo to 60 liber, ty vole, nemohli jsme tam mít kamery, nic, ty vole, pomalu jsem na něj nemohl promluvit. Jednu fotku jsme vyfotili a poslali nás zde do p***y, takže skem jak hovado, ty vole. Ale nevadí, viděl jsem se se Samem, je to samozřejmě zážitek super, ale ten přístup je shit. Na tu nám možnost. Crossfit to pomalu. Oh.
Máš něco nám? Dobrý, ne? Dobrý, jo. Tak jo, lidi, máme po celém tripu. Já jsem si závěr videa chtěl dát až den potom, abych to všechno vstřebal a všechny dojmy z toho výletu. Hele, bylo to super. Užil jsem si to neskutečně, byla to spontánní akce, pár dní. Před odletem jsem letěl, na letiště se neměl letenky, ale nelituju ani vteřiny toho, že jsem tam letěl. Bylo tam spousta známých lidí, kteří sledují války, kteří znají na Bloody Horse. Bylo tam i spousta fanoušků. Tím, že jsme jeli na to expo, tak jsme se dostali vlastně nečekaně i do toho Gymshark Lifting Clubu, že jo, kam se prostě normálně nedá dostat. A vím, že když jsem byl v Americe s Teronem v gymu, vlastně, kam se taky normálně nedá dostat a fakt jsem si to tam užil, tak jsem říkal, hele, to je jedinečná příležitost si se tam podívat, takže to byla další nečekaná akce v té nečekané akci, takže fakt super, fakt jsem si to užil. Různý challenge jsme dali a říkám, lidi, ty vole, umíte anglicky, zvedáte, baví vás to, hele, vytáhněte hlavy, ty vole, si z prdele a jezděte po světě, fakt jezděte, jděte si to užívat. Ten výlet do té Anglie, ta letenka nestála moc, prostě vstup na to expo nestál moc, hele, jeďte to, jsou tam challenge, můžete se ukázat, předvíst, nikdy nevíte, kdo vás uvidí, prostě jděte těm příležitostem naproti, jo. Bylo to fakt moc dobrý a říkám, budu si teď ty akce hlídat a budu se snažit jezdit častěji, protože ta atmosféra, kdy prostě jdeš třeba tahat do toho gymu, kde tě neznají, prostě oni neví, co třeba dokážeš, co umíš prostě a je fakt super vidět, že i ty lidi v těch jiných zemích jsou strašně jako příjemný, že jo. Říkám, já jsem v tom fitku tahal 300 pár, nechtěl jsem, protože mám v píči nohu, ale mi ta atmosféra to nedalo mi to prostě, nedalo mi to tam bejt a prostě nezvedat. Takže říkám, pozornost těch lidí, prostě to nadšení, že viděli zase něco, co prostě třeba nevidějí každý den, to je fakt super a já jsem se to neuvěřitelně užil. Já si myslím, že to všechno uvidíte v tom videu, mám z toho fakt dobrý pocit, nevím vlastně, co všechno uvidíte, já nejsem takový moc dobrý kameraman, tak já jsem se snažil něco točit, něco točil pony, něco chlupák, nějaký záběry být budeme, jestli z toho Pavlis něco sestříhá, něco dobrýho, nebo ne, těžko říct, každopádně točil jsem, co šlo, spousta zážitků, samozřejmě ani na kameře nemám, protože spousta zážitků jsem si chtěl užít i jako pro sebe, takže říkám, doufám, že se z toho něco povede z toho videa a že prostě se vám to bude líbit. Tak se mějte krásně, tohle bylo jenom na závěr videa, takový povídání, díky moc, že nakupujete na Swagliftu, díky moc, že mě podporujete, díky vám jsme vlastně zase mohli si takhle vyletět ze dne na den prostě do zahraničí, užít si tu akci. Jo, strašně moc díky, že používáte slovo od Horse i vlastně ostatních kluků. Díky, že nás podporujete tady na YouTube. Ta zpětná vazba od vás je skvělá a říkám, užil jsem si to a zase mě to jako namotivovalo prostě jezdit častěji do zahraničí a ukazovat jim prostě, co tu máme v Čechách za blázny, protože já vím, že tady v Čechách jsou dobrý atleti, který prostě umějí udělat fakt světové výkony a umějí udělat show a já doufám, že prostě fakt si vytáhnete hlavy z prdelí a začnete jezdit všichni a víc a prostě ukázat jim ve světě, že my tady v té malé zemi máme fakt super atlety. Jo? Tak jo. Mějte se krásně, lidi. A čau. Nákupem našich produktů na e-shopu swagliftcom se slovým kódem HORSE podporujete mě. Jdem to tady ovládnout. Tak pojď, urvi to. You know what I'm doing.
Tak a pojď! Easy! Pojď, pojď, pojď! Crazy. Ty lidi tady vůbec nechápou, co se tady právě děje, tyjo. Tak jo, máme 350 kilo a Angláni absolutně nechápou, co se děje. Já mám to tady. Ale tohle. Tak pojď! Já nic to dám! Pojď! Tak pojď, Hanze, pojď. Easy. Ani to neudím! Pořádně se nenechá svět to! Kámo, o tomhle se David Lejt asi dozví. Já taky. We just won a £1,000 gift card for Gymshark. Vyhrál jsem 1000. Thank you.